A ty to pak vyfotíš a to bude ten výstup. Přesně tak. A všichni máte inspiraci na pouti? Já nevím, myslím si, že jako je to inspirace tímhle pobytem asi, bych tak řekla. Je to pouť pro někoho výlet. Někoho být v přírodě možná. Na vesnici. I'm not sure, yeah? Because it means not. Fuj, jak když jste šli skenovaní, tak mě se z toho chce bojit. Tak to uděláme teďka do té 7 tu zkoušku, abychom jim měli co ukázat. Jo. Hele, a co udělat? Jako přílet. Přílet? No, prostě s tím, s větrákem a pak tady to skenování. Je to muž hlavně. Je to muž. Pozér se to jmenuje. Krásný. Máš to dokumentované? Ne, nemám. Nemáš to na výšku? To byl na výšku. Tak vy běžte, já vás vyzvednu a my jdem sem. Tak plus koncept jde. A tady je o trapu. Dokument zůstává. Děkujem. Dám nějakou anketu tady dneska po vesnici. Jsem chtěl zeptat, jak vnímáte ten vstup té galerie sám tady do té vesnice? No tak my hodně pozitivně teda, my jsme rádi a jsme na to pyšní. A sdílíte to jako s sousedama nebo? No tak úplně se sousedama, tady jako našima sousedama ne, ale určitě je tu spoustu lidí, kteří jsme řekli přišli a pak buď chodí dál, nebo nechodí. My třeba jsme jako hrozně rádi a málo kterou vernisáže necháme. Ale... No jak si to vysvětlujete, tu spravedlickou náladu? To už se tam třeba podívá jednou, příště už nejdou, že se mi to třeba nelíbí, jo. Nebo že to nerozumí. A tak sám se teda jako snaží být vstřícná? Určitě. A problém je každý... trošku na jejich straně, že nejsou málo těch lidí otevřít. Určitě je problém jako na straně lidí, protože každý má ve zkrátce pozvánku v rozhlase se... Taky říkám prostě, že bude vernisáž. Jo. Můžou kdykoliv přijít, že jo, je tam otevírací doby. Ta politická delegace se k tomu staví jak? No, chodí třeba na ty vernisáže? No, tak starosta určitě ne. A asi jako ze zastupitelů taky asi ne. No, tady je spoustu nových mladých lidí, kteří ani jako tu vesnici nezdílejí. Oni chtějí tady mít ten rodinný dům. To je právě to, že jako, že by se dalo čekat, že ta komunita, že jo, těch mladých lidí se bude jako kolem... Třeba to by se právě já jsem se právě chtěl zeptat kolem, na ten, kolem toho sama, ne, ten já ideál. Myslím, tady je taky spoustu takových jako různých skupin lidí, jo, že jsou třeba hasiči, házenkáři. A ty jsou vždycky tak jako komunity, trošku bych jako řekla. Jo. No a tím pádem se to tak jako trošku škatulkuje. A... Jsou ty bubliny. No, to jsou ty bubliny a nejen prostě házenkáři asi nepůjdou prostě na výstavu. Tak. Ne, na výstavu o házenkáři. No, tak to je asi. Děkuji. Se to není jako uzavřeností mysli, že? Hej,
čuda. Jo, no pojď ho neč, jo. Tak myslím, že jsme měli začít pár. Ty dáme. Ježiš, na to kvůli se, že? Jsme ti zkouce. No, to je. To dopadlo. Není? Ještě potřebujeme. Pomenuji. To pořádně velice. Ale můžete v těchku něco jiného? My jsme vlastně tady pracovali na dvou takových zadání. Jedno zadání bylo pro Nikolu Brabcovou a galerii Prototyp vytvořit sérii jako polaroidových snímků vlastně v rámci jejich jako samizdatového katalogu, kde by měly být přiloženy jako takový bonusy. A druhá věc, taková vlastně asi jako komplexnější, taky je práce na skupině, která se jmenuje Adam a Eva Kolektiv, což bylo jako semestrální zadání, kdy vlastně my jsme se snažili přijít jako na určitý, jak bych to řekl, jako trendy v současné umění, které jsme vlastně se snažili využít vlastně k takovým jako z druhé strany. A tady měly vznikat takové poslední skici na nějaký, nebo přípravní jako skici pro takový jako webový rozhraní, na kterým by se ta skupina měla prezentovat. Že minimálně se tady udělaly věci, které si myslím, by stálo za to jako rozvíjet dál. Jako, že si myslím, že tady asi nevznikla žádná jako finální podoba. Myslím, že něco, jo. Možná, no. Vlastně nemůžu udělat Indie. No. Jako, já si myslím, že ty plenéry vlastně vždycky mají ten význam v tom, že vznikne něco, co by normálně jako za jiných okolností prostě nemělo šanci. A vlastně musím říct, že my jsme vlastně poprvé jako v nějakým jako užším kolektivu, že vlastně jsme tady fakt jako jenom ateliér a ještě jako marketing ateliér, že ale dřív jako to byly... Byli jsme na jednom plenéru vlastně. U vás tím něco tam byl problém třeba v tom, že se tady nás hezky staráte a máme jakoby úplně skvělý servis, máme fakt jako čas se soustředit na ten kolektiv, jako na práci, na ten kolektiv. Třeba na poslední malinko, co jsme řešili, to je jako, kdo bude mít dřív angínu. To nás to je zajímalo, jestli vlastně ta péče, no, jestli ta péče je jakoby jako platnou nějakou... No, 100%. No, to bylo jasný. Jako. Aby on se mohl jakoby víc věnovat tomu, čemu chce a neřešil vlastně jako každodenní starosti. Přesně tak. A v té skupině vlastně mě to zajímalo, protože takhle velkou skupinu, my na to nejsme sami, jako proto se na to ptám, protože my sami jsme někdy takhle velkou skupinu přímo v tomhle místě jako neorganizovali, takže se to místo vůbec jako pro vás bylo nějakou 100%, no, takže spíš jako je pro vás, jak to je. Ne, my jsme zvykli na velkou zádě při těch vernisážích, ale nevzniká tam produkt, je to záboha opravdu. Jasně, jasně. Je to vlastně jako myslím, jiný. Že tady přesně vzniká to, že nemusíme řešit, kdo bude pro vodu, nebo kdo bude vařit a vlastně máme díky tomu a vonění ty studenti mají, tak jsme to i věděli, že bude fakt to produktivní. Právě ten ateliér, jako si myslím, že jako teďka funguje jako nejlíp, když se lidi jako poznali, co znají, jako už jako mechanicky funguje. Já sama osobně s tím velmi spokojená byla a teď už za měsíc končím školu a celý magister jsem vlastně strávila u Jitky na ateliéru. A asi bylo to pro mě klíčové, jinak šla asi na jinou školu. Ale
Thank you.